Už 16 dní probíhá na Ukrajině nejhorší válečný konflikt od druhé světové války. Ruská invaze za sebou zanechává tisíce mrtvých civilistů i vojáků. Z Ukrajiny prchají 100 000 lidí do okolních států a velká část jich míří i do České republiky. Válka také začíná ovlivňovat ceny. S každým dnem ruské agrese zdražují nafta i benzín a na většině čerpacích stanic už stojí přes 50 korun za litr. Jak to zvládnou české domácnosti a je pomoc kabinetu Petra Fialy dostatečná? Začíná speciál Divoké karty věnovaný válce na Ukrajině. Děkuji, že se díváte. Našimi hosty jsou Tomáš Zdechovský z KDU-ČSL, europoslanec. Dobrý den. Patrik Nacher, poslanec za hnutí ANO. Dobrý den, slyšíme se. Pěkné odpoledne, nějak se to seká, nevím, jestli mě slyšíte. Slyšíme vás zatím, tak budeme doufat. A Milan Urban z ČSSD, bývalý ministr průmyslu a obchodu, i vám dobrý večer. Dobrý večer. Na Ukrajině se válčí už 16. den, mírová jednání zatím nepřináší žádný výsledek. Lídři Evropské unie se dnes ve Francii dohodli na dalším postupu a sankcích vůči Rusku. Do 5 let chtějí Evropu odříznout od ruských dodávek plynu, ropy i uhlí. Jsou ty kroky dost silné, mohou to válku ukončit? Začnu u vás, pane Zdechovský. Tak určitě ano. Myslím si, že Evropská unie postupuje tím způsobem, že se snaží opravdu maximálně zasáhnout lidi kolem Vladimíra Putina a ty důležité firmy nebo segmenty těch firem, které jsou spojené s ruskou ekonomikou. A já si myslím, že vlastně tak, jak jsou ty sankce nadizajnované, tak takové sankce nebyly nikdy v historii Evropské unie. A myslím si, že musíme pokračovat právě v těch jednotlivých sankcích vůči konkrétním lidem. A myslím si, že to je ten způsob, jakým přinutíme Vladimíra Putina prostě buď to jednat, nebo si sednout k tomu stolu dřív, než by třeba on chtěl a očekával s ohledem na průběh války. Pane poslanče Nachre, jak vy to hodnotíte zatím? Tak já souhlasím tady s kolegou, ty sankce jsou bezprecedentní. Otázka je, jaký budou mít vyústění. My to neumíme srovnat prostě z toho důvodu, že my neumíme žít paralelní současnost s tím, jak by se ta situace na Ukrajině vyvíjela, kdyby nebyly žádné sankce. Jo? To znamená, že my to srovnání nemáme. To znamená, že... Tak, teď vás nes... tom těší. Ano, povídejte. Haló? My vás slyšíme, povídejte, prosím. Jo, co mě na tom těší, nebo spíš co je vidět, hezky, že ta podceňovaná východní Evropa, kterou ty původní země Evropské unie, zejména třeba při migrační krizi, jakoby podceňovaly a osočovaly z toho, že přerozdělovat migranty a podobně, tak se teďka ukazuje, že velmi akční, ať už z hlediska těch sankcí, tak z hlediska péče o ty uprchlíky a to, co Německo a další země přijímaly roky, tak Polsko, Česká republika na počet obyvatel prostě stihla za 2-3 týdny. Takže já si myslím, že ta východní Evropa ukázala, že je akční, umí pomáhat a umí se za to postavit. Pane Urbane, vy to sledujete tak trochu zpovzdálí teď, nicméně jak ty sankce zatím hodnotíte? Mně se zdá, že to je maximum možného. Jsem rád, že členské země Evropské unie se dokáží poměrně rychle dohodnout. A samozřejmě, nakolik to bude mít vliv na Vladimíra Putina a zastavení války na Ukrajině, tak o tom tady můžeme nějak akademicky spekulovat, ale nikdo z nás to přesně vědět nemůže. Česko na evropské úrovni vystupuje rázně vůči Rusku, podle opozice ale vázne pomoc našim občanům. Většina Čechů zatím válku pocítila hlavně na vysokých cenách pohonných hmot. Vláda tento týden zrušila silniční daň a také zrušila přimíchávání biosložek do paliv. Pane europoslanče, je to podle vás dostatečná pomoc? Je to to, co těm lidem opravdu pomůže?
Tak já si myslím, že oba dva s Patrikem Nacherem jsme opakovaně kritizovali vlastně ty, kteří vydělávají na této válce. A to jsou především obchodníci s pohonnýma hmotama a jsou to majitelé čerpacích stanic. Tito lidé vlastně zneužili té situace, protože když se kouknete na vývoj ceny ropy, tak vlastně co se stalo oproti minulému týdnu, kdy stála nafta u českých čerpacích stanic v průměru 36 korun. A co se stalo nyní? Ta cena je přibližně stejná, možná nižší, ale vlastně cena pro konečního zákazníka je v současné době přes 50. A to je to, co ty lidi zajímá, že jo? Platí a víc. Tam je potřeba opravdu důrazně jakoby tlačit na ty kartelové dohody některých distributorů v čerpacích stanicích, aby opravdu ustoupili od tohohle, z toho způsobu vydělávání na současné nejistotě lidí. A já si myslím, že tím, že se omezí poptávka po naftě a řada lidí začne opravdu kritizovat tenhle ten způsob chování některých skupin, tak si myslím, že je tady cesta, že zase se vrátí ceny výrazněji dolů. Jinak plošný, samozřejmě může vláda udělat plošný opatření, ale to plošný opatření zase si myslím, že se nemusí projevit tak, jak bychom třeba předpokládali a nemusí mít dlouhý jakoby by trvání, že vlastně tohle je rozhodnutí majitelů čerpacích stanic a distributorů pohonných hmot. Pane poslanče, co byste udělali vy? Vaše hnutí chce nebo mluví o snížení DPH nebo zastropování cen pohonných hmot? To je to řešení? Zastropování cen pohonných hmot ne, to si myslím, že není cesta. Za mě dva kroky a oni se pak spojí do jednoho. Navážu na to, co říkal Tomáš Zdechovský. Určitě teďka zintenzivně ty kontroly, podívat se na ty marže. A to ne nikoliv proto, že by někdo měl něco proti trhu, ale prostě zneužívat abnormální, bezprecedentní, nenormální situaci, kdy tady na části území Evropy se vede válka, všichni jsou vyděšeni, tak toho zneužívat tím, že prostě se někde objeví nějaká informace, jakkoliv cena za barel teďka naopak klesla, ale my na těch pumpách vidíme, že to roste nahoru, v domění, jako že ti lidé prostě budou jakoby zblblí, protože vlastně neznají to, jak se vyvíjí ta samotná cena, protože ji nestačí sledovat, protože jsou vystrašeni tou válkou, tak to mně nepřijde úplně v pořádku. Prostě když je mimořádná situace, jako je tady, a podívejte se, že i třeba zdravá banka, jako je Sberbank, tak skončila během několika dnů. Prostě my jsme v mimořádné situaci a v mimořádné situaci je potřeba i mimořádných opatření, který bych jako pravičák za normálních okolností nikdy jako nepřijal a nepodporoval. Jedna z nich je právě ta intenzivnější kontrola. A ta druhá je právě třeba dočasné snížení DPH nebo spotřební daně, a to nejenom tedy u pohonných hmot, ale i u energií, to jsme říkali ještě před tím konfliktem, a to čistě z toho důvodu, aby se to pro toho konečného spotřebitele zlevnilo a aby to bylo rychlé, efektivní, nikoliv aby se to dělalo, byť vím, že to je plošné opatření, ale ono, já to říkám furt dokola. Pane poslanče, promiňte, ale podle vás vláda, pokud byste měl odpovědět, jednoznačně pomáhá vláda dostatečně nebo ne v tuto chvíli, ta opatření, která oznámila tento týden? Já si myslím upřímně, že to dostatečné není. Pokud je o tu zahraniční politiku, tam to zcela podporujeme a dneska třeba ty tři zákony, které prošly v poslanecké sněmovně, tak byly ukázkou příkladné spolupráce mezi koalicí a opozicí a tam já si nemůžu stěžovat a předpokládám, že ani koalice ne. Ale pokud jde dovnitř, tak tam si myslím, že ta vláda se některé ty kroky bojí udělat čistě třeba proto, že jsme je navrhovali prvně my, tak aby se jako neříkalo, že jsme vlastně měli pravdu. Mně to přijde tohleto škoda, protože teďka fakt není čas si jakoby chválit svůj ocas, kdo dřív přišel s nějakým nápadem a kdo je ta chytrá liška. V tomhle tom já si myslím, že i právě proto, že ty signály do té společnosti jsou takové, jaké jsou, to znamená, lidé mají strach a podobně, tak i ten signál, že ta vláda je schopná udělat třeba plošné opatření, které by se normální okolností neudělala. Já bych jako ekonom... Děkuju, pane poslanče, poprosím pana Urbana v tuhle chvíli taky o krátkou reakci, jak vidí tu pomoc vlády a jak by to řešil on? Tak je evidentní, že stát nepomáhá dostatečně ani dobře, protože kdyby pomáhal dostatečně a dobře, tak tady nemáme benzín a naftu za 50 korun. A o čem kolegové mluví, tak hádat se tady o nějaké české politice, tak to už mě přijde úplně jako mimo mísu.
Podívejte, vláda měla udělat nějaká opatření, která ve skutečnosti reálně tu cenu sníží, tak jako to udělali Poláci, nebo jako to udělali Francouzi. Například snížit nebo zrušit na nějakou dobu spotřební daň, která dělá 12 korun na 12,80 na benzínu a skoro 10 korun na naftě. To je přeci něco zásadního. To, že zrušili přimíchávání těch biopaliv, no tak možná chtěli naštvat Andreje Babiše, to se jim asi povedlo, ale pro lidi to nemá vůbec žádný význam. Jakoby to nevidíme. Na druhou stranu je jasné, že ta ropa na té burze kolísá, vyletěla nahoru, tak vyletěly ceny včera a dneska ropa padá dolů a ceny dolů nepadají. Takže tady někdo musí zasáhnout, tak kdo jiný než stát. Každý občan, který přijede k pumpě, přeci si nemůže hlídat marže distributorů a prodejců. Tak prostě z toho jednoznačně vyplývá, že stát prostě nedělá skoro nic, protože to nefunguje. Reakce pana europoslance kroutí tady hlavou. Já omlouvám se, ale tady opravdu říkám, musí být pragmatický přístup. A ten pragmatický přístup není o tom, že jeden týden zvýšíte daň nebo zrušíte daň. Omlouvám se, pane Urbane, ale vy jste byl ministr a sám víte, že v daňových věcích musí být nějaká kontinuita. Jestli někdo zneužije prostě ty pravidla, tak samozřejmě vláda musí zasáhnout. Samozřejmě pan premiér už dneska v současné době apeloval na to, aby byly ty kontrolní mechanismy. A já vám jenom řeknu realitu, kolik stojí nafta, protože jsem se včera vrátil z Francie ve Francii a tam stojí na přepočet na české koruny asi 75 korun. Takže jestli si myslíte, že tam vláda reaguje nějak pružně, tak nereaguje. U německých pump stojí nafta nějakých 60, 62 korun. Ty platy jsou asi ale zase neporovnatelné ano, stále. Ano, ale není to prostě o tom, že existuje jednoduché řešení, které by to vyřešilo. Navíc se opravdu procházím ty názory ekonomů a řada ekonomů varuje před těma řešeníma, protože samozřejmě ta velikánská marže těm obchodníkům a distributorům zůstává. Ty budou zneužívat toho svého postavení a vlastně přijde o část příjmů. Já si myslím, že opravdu ten důraz musí být zaprvé na solidaritu, na etiku a musí být taky na způsob prostě jednání jednotlivých společností. Sám víte, že třeba včera byla tady jedna společnost nejmenovaná, která už prodávala a skutečně prodala několika zákazníkům naftu a benzín za 100 korun. Omylem tedy, ale. Tvrději, že omylem, ale... Já jako o tom silně pochybuju. Pane Nachre, poprosím velmi krátká reakce i na to, co říkal pan Urban, snížení spotřební daně. Ale já jsem právě ten výstup pana Urbana jako vůbec nepochopil, protože já jsem to tady přece říkal. Na jedné straně ta intenzivnější kontrola, protože prostě v téhleté době zneužívat toho strachu lidí prostě je za hranou, to si jako řekněme, a lidé mají mnohem menší prostor si to právě kontrolovat právě v této době. A ten druhý je, že jsem řekl, že by vláda měla prostě buď snížit DPH nebo tu spotřební daň, protože nižší sazba neznamená nižší výběr daní, protože by třeba naopak u nás začali čepovat třeba do kamionu dopravci, kteří Českou republikou jenom projíždějí a čepují v Polsku. Mimochodem, já jsem se díval do takové tabulky, jak jednotlivé země reagují a kupodivu třeba i některé pravicové, což mě velmi překvapilo, mají zastropování cen nebo regulace cen a nižší DPH má, co se tady koukám, nějakých 7 nebo 8 zemí, včetně třeba Belgie nebo Španělska. To znamená, že to není jakoby nic nového, ale jak říkám, my jsme to férově říkali u cen energií, protože ty se potom začnou promítat úplně do všeho. To znamená, že teď je to o zdražení pohonných hmot, ale i jak ty pohonné hmoty, tak ty energie se prostě propíšou do zdražení všeho. Děkuju, pane poslanče. Ministr průmyslu a obchodu Jozef Síkela sám přiznal, že ceny, ty opatření, které vláda tento týden přijala, že to ceny nesníží. Jak to máme chápat, když vláda tvrdí, že to udělala, aby pomohla českým občanům a sám vlastně ministr vlády Petra Fialy vlastně na sociální sítě napsal, že vlastně uznal, že to tedy nějakým způsobem nefunguje. První reakce, pan europoslanec.
Tak já neznám názor pana Sikely, on je ministrem. Pokud měl tento názor, měl ho prosazovat na vládě. Já tam s ním nesedím a přijde mi to celkem úsměvný, pokud ministr průmyslu a obchodu dá takovéhle prohlášení. Já si myslím, že on má v rukou právě ten nástroj té kontroly, takže doufám, že ho využije a že začne kontrolovat, zda nedošlo ke kartelovým obchodům a vyzve ty příslušné úřady, které tuto kontrolu provádějí, aby ji efektivně začali provádět. Já k tomuhle tomu nemám, k tomu jeho komentáři. Co tak pojďme si říct, jak ty kontroly byste si představoval, že budou vypadat. On o nich mluvil vlastně na vládě ministr financí Zbyněk Stanjura, nicméně jak vy si představujete, že to bude vypadat, jak se to bude prokazovat? Standardním způsobem. Prostě opravdu říkám, tady to vypadá na kartelovou dohodu některých distributorů a některých společností, které ovládají český trh vlastně s pohonnýma hmotama a já si myslím, že je potřeba opravdu na něj zatlačit. A jinak to, co říkal Patrik Nachr, naprosto souhlasím, stát má většinu pořád v ČEZu, tak já nevidím důvod, proč opravdu stát nevyužije svého práva vlastně jako majoritního akcionáře a ať netlačí prostě na ČEZ, aby vlastně si snížil dividendu a dal ty, bych řekl, energie za rozumné ceny. Já si myslím, že těch nástrojů stát má pořád jakoby hodně a tady je u většiny politiků vlastně strach udělat nějaký větší krok. Já bych třeba teďka i možná vyzval pana premiéra, ať se nebojí prostě pojmenovat ten důvod zvýšení ceny paliv. Prostě ten původ je spekulace. Tady to zaznělo v tomhle pořadu několikrát a my musíme to opakovat. Lidi, platíte 50 korun, protože si tady někdo mastí kapsu. Prostě musíte na to nějakým způsobem zareagovat. A já si myslím, že na to musí zareagovat i vláda. Mastí si podle vás, pane Urbane, někdo tady kapsu? No, já jsem to říkal. Prostě když cena na burze vyletěla nahoru, tak distributoři a prodejci říkali, že nemají žádné zásoby, takže musí promítnout tu cenu do cen benzínu a nafty. Jestli to promítli příliš a spekulují na základě té situace, která tady je, tak od toho je tady stát, aby jim to nedovolil. Ale stát o tom jenom mluví, ale žádné činy za ním vidět nejsou. A jestliže klesá cena na burze, tak a platí, že distributoři a prodejci nemají žádné zásoby, no tak v ten okamžik, kdy klesá cena na burze, tak by měla klesat i cena benzínu a nafty na stojanech. To se taky neděje. Takže samozřejmě, že je potřeba, aby ten stát něco udělal. Na druhou stranu, ministr průmyslu a obchodu nejspíš ví, není žádný hlupák, co je schopen a není schopen udělat. A že tohle opatření jakoby vypadá líbivě, když o něm tady akademicky někteří debatují, ale jestli to bude mít skutečný výsledek na tom stojanu, no to si nejsem úplně jist, proto je potřeba udělat taková opatření, kde ta cena benzínu a nafty bude menší. Totéž se týká elektrické energie, na to jsou jiné postupy a totéž se samozřejmě může týkat i jiných komodit. Zeptám se ještě jinak. Stát zatím nedělá stát nic. Stát má vlastně možnost. Jen o tom hezky mluví. Stát má možnost vlastně má síť čerpacích stanic. Byla by varianta, že by třeba zastropoval ty ceny u těchto čerpacích stanic, nebo že by tam nějakým způsobem snížil ty marže. Začnu ještě u vás, pane poslanče Nachre. No, já vám odpovím, ale ještě řeknu, ten stát by v tomto případě měl udělat nějaký benchmark, to znamená za kolik jakoby srovnání, za kolik se kupovala na nafta za barel, kolik stála a za kolik se prodávalo na čerpacích stanicích. Tam prostě vám z toho vznikne evidentně, že k tomu přičtete spotřební daň DPH a podobně, vznikne vám z toho nějaká průměrná marže, třeba za poslední rok a půl, aby to mělo nějakou srovnávací základnu. A pak podle toho budete hodnotit, jak je možné, že když ten barel stojí stejně, třeba teď si vymýšlím, jako třeba před rokem, tak jak je možné, že ta koncová cena je o 10 korun jakoby vyšší, jo, a tím se dostaneme k jádru pudla. Pokud jde o to, ano, ten stát má možnost vlastně na těch svých čerpacích stanicích být tím prvním, který to vlastně a měl by to vystřelí. Udělat tady, promiňte, měl by to udělat. Je to jedna z cest, nemám tolik jakoby detailních informací, nejsem ministr
průmyslu, abych jako věděl přesně, jaké to bude mít konsekvence. Je to jedna z těch, a já bych ji přivítal, určitě by přivítali lidé, že by to možná vyprovokovalo ty ostatní otázky, co se na těch čerpacích stanicích by se dělo. A jestli by třeba lidé si nebrali pohonné hmoty do zásoby a jaký by to mělo další potom vliv. Jo? Takže ono to všechno má svoje nějaké konsekvence. Určitě prostě ten stát má v této chvíli zaprvé zintenzivně ty kontroly, protože nejsme v normální situaci a tam platí to, co já říkám vždycky, bohužel, že když ceny rostou na světových burzách, tak se to promítne na pumpách během pár hodin, pár dnů, když klesají, tak všichni říkají, že mají zásoby a objeví se to během pár týdnů, je to stejné jako u úrokových sazeb. Když jdou nahoru, tak se vám to propíše rychle, ale u spořících účtů pomalu a když to jde dolů, tak zrcadlově opačně. V normální situaci nad tím člověk jakoby nějakým způsobem mávne, ale my v normální situaci nejsme. Pane poslanče, děkuji. Za chvíli budeme pokračovat v naší debatě, budeme se bavit například o Ukrajincích, kteří přichází, kteří utíkají a přicházejí do České republiky. CNN, Prima News a Český Červený kříž pomáhají dětem Ukrajiny. Bikram yoga, normál yoga, keramika, pořád jí vozím po kroužcích. Dušánku, hoď mu sem jedno, co kroužkuje. Někdy je lepší se zastavit. Najedno. V mokré sklenici. S hustou krémovou pěnou. A kroužkem s každým douškem. Zkrátka, dobře načepovaný. Gambrinus. Vidíte se sice den co den, ale pokaždé to je láska na první pohled. Vždy vás překvapí něčím novým. Proto je každý den tak jedinečný. Realita dostává nový lesk. Užijte si hybridní výkon 184 koní. Nová Toyota CHR. Pravá radost z řízení. Od čtvrtka v Globusu koupíte vejce 30 kusů jen za 59,90 a vybrané rumy a tuzemáky se slevou 25%. Ušetřete s námi čas i peníze. Váš nákupní seznam si vytvořte v aplikaci Můj Globus a pak snadno, rychle a pohodlně nakupte se Scan & Go. Globus. Pořiďte si domů supervýkonný gigabit internet od Vodafonu za nižší cenu. Odteď vám ho dáme už na pořád se zvýhodněním 200 korun měsíčně. Více na vodafone.cz/gigabit. Vodafone. OK, uvádí QLED televizi TCL pro ostrý pohyb ve sportech, filmech a hrách. Pozor, výprodej Elektra končí. Na poslední kusy zvyšujeme slevy až na 58%. OK.cz. Co pro vás znamená zdraví? Úlevu od bolesti? Možnost volného pohybu? Potřebu chránit sebe a své blízké? Ať už je to cokoliv, pomůžeme vám. Proto máte s kartou Benu Plus většinu léků na recept bez doplatku. Nyní nově i antidepresiva. Benu, vaše zdraví se bereme na starost. Šetřete na ceně? Ne na kvalitě. Nyní v Bille. Poctivá šunka nejvyšší jakosti 100 gramů za 19,90. Vepřová panenka kilogram za 169,90. A gurmet pro kočky jen za 59,90. Bille, přesně podle mého gusta. Allianz ochrání vaše auto přesně tak, jak potřebujete. A zaplatíte jen za to, co skutečně najezdíte. Nechte si spočítat, kolik u nás ušetříte. Kryjeme vám záda ve všem, co vás čeká. Allianz. Tohle bývaly moje dásně, už od pohledu vypadaly bolestivě. Pomysleli byste potom ještě na bělejší zuby? Já dříve také ne. Pak jsem ale objevila Lakalut Aktiv pro ochranu dásní a jemné bělení. Okamžitě jsem ucítila stahující účinek Lakalut. Mé dásně jsou nyní chráněny a zuby postupně bělejší. Lakalut Aktiv pro ochranu dásní a jemné bělení. Vydezinfikoval si to? Dnes jsem to jenom umyl. Jestli jen umyl, tak nevydezinfikoval. Sanitol, čistič, který perfektně dezinfikuje. A bez chloru. Dezinfikovat každý den? Co pak každý den nejíme a stále se všeho dotýkáme? A v koupelně ještě víc. Test na bavlně. 100% čisté, 99% ochrana. Teď je to ultračisté. Sanitol, 99% ochrana. Ten den vyšlo slunce jako vždycky. Ale tentokrát nezahnalo noční můry. Čím větší je lidské utrpení, o to větší bude vždycky naše odhodlání tomu zlu společně čelit. Děkujeme za každou pomoc Ukrajině. Z nabídky akčního letáku lékáren Dr. Max vybíráme
Mukonasal Plus. Nosní sprej s vůní máty a eukalyptu. Rychle a dlouhodobě uvolní ucpaný nos. Tantum Verde. Léčí zánět v krku a ulevuje od bolesti. Nyní za akčních 149 korun. Collagen Drink s obsahem 10 000 mg hydrolyzovaného kolagenu v denní dávce. A navíc trvale nízké ceny doplatků u léků na astma. Když vám dojdou data, zapnete si pořád online a víte, kdy to jede. Když víte, kdy to jede, možná si všimnete chlupaté koule. Když si všimnete chlupaté koule, zajímá vás, jak bude. A když zjistíte, že bude pod psa, stane se z chlupaté koule chlupaté štěstí. Zapněte si zdarma pořád online v nových tarifech a data na to důležité vám už nedojdou. T-Mobile. Většinou musíte říct ne. Ale když řeknete ano, znamená to hodně. Lahodná krémově mléčná náplň a nejjemnější čokoláda. Pochoutka, na kterou můžete s radostí říct ano. Kinder čokoláda. Čokoláda dětství. A s limitovanou edicí Kinder čokolády se zvířátky můžete říct ještě víc. Potěšte své děti milým vzkazem od srdce. Čeká vás romantická večeře. Řešte nadýmání dřív, než vám pokazí jedinečné okamžiky. Espumizan pomáhá ulevit od nadýmání. Pokračuje speciál divoké karty věnovaný válce na Ukrajině. Bavíme se o cenách pohonných hmot. Pane europoslanče Zdechovský, neměl by tedy stát na těch svých čerpacích stanicích zastropovat ty ceny nebo přistoupit k nějakému jinému opatření? Tak já si myslím, že stát by měl jít příkladem a měl by začít ty ceny snižovat, i když možná třeba krátkodobě tam se budou tvořit nějaké fronty nebo může to mít nějaký pushback, který vlastně lidi využijou k útoku na tyto čerpací stanice, ale myslím si, že je potřeba udělat nějaký signál pro lidi, že opravdu stát něco dělá. A myslím si, že hlavně by měl pomoct autodopravcům, protože to, co kdo nejvíc trpí vlastně v téhle době, tak jsou autodopravci, kterým během týdne o 14 korun šla nahoru cena vlastně nafty a v současné době řada z nich nemá ty možnosti a nemá tu kapacitu, aby to přežili. Takže já si myslím, že stát by měl vytvořit nějaký fond a měl by to kompenzovat, protože má větší výběr daní a měl by okamžitě začít s dopravci jednat. Do České republiky přišlo už na 200 000 uprchlíků z Ukrajiny. Češi projevují solidaritu, ubytovávají u sebe uprchlíky. Vyzvali k tomu i ministr Marian Jurečka. Nicméně neměl by stát Čechy nejdřív finančně podpořit a vysvětlit jim, že to není ubytování na pár dnů a až pak na ně apelovat, pane Nachre? Ano, my jsme to i říkali naši kolegové, kteří řeší tu sociální oblast, Aleš Juchelka, Jana Pastuchová, s tím přišli. Stát by podobně, jako se to dělalo třeba v době covidu, prostě měl těm lidem, kteří to dobrovolně nabízejí, dát nějaké prostředky, protože to samozřejmě sebou nese nějaké náklady, nějaké starosti a tím by se vlastně to ti uprchlíci rozdistribuovali. Já bych tady chtěl pochválit vlastně naše občany, protože my jsme stačili skutečně za pár týdnů na počet obyvatel přímo tolik uprchlíků jako Německo za několik let. Takže to je podle mě ta hlavní zpráva, že prostě tady už neplatí to, že východní Evropa nepomáhá. Tady se jasně ukázalo, že... Děkuji. Pane Urbane, vaše reakce krátká. Tak je evidentní, že občané České republiky jsou skvělí. Ta solidarita s těmi Ukrajinci a zvláště s těmi rodinami, maminkami, dětmi je obrovská. Na druhou stranu dovedeme si všichni představit, že to opravdu nebude na pár dnů ani týdnů, takže stát by měl určitě najít nějaký systémový způsob, jak těm, kteří pomáhají a kteří se podílí na ubytování a podobně, tak aby ty náklady jim byly pokryty. Děkuji, pane Zdechovský, velmi krátká reakce.
Tak já souhlasím s předřečníky, tady asi nebude žádný spor. Já chci jenom poděkovat lidem, kteří to dělali bez toho, aniž by chtěli za to nějakou odměnu. Obrovsky si jich vážím a samozřejmě do budoucna je potřeba to nějakým způsobem dlouhodobě vyřešit i finančně. Tak to byla dnešní divoká karta. Za účast děkuji Patriku Nachrovi, Tomáši Zdechovskému a Milanu Urbanovi. Naschledanou. Naschledanou. Další díl pořadu Divoká karta přineseme opět za týden. Tak se určitě dívejte. Pěkný večer.